techniky pokročilé pilotáže, vzlet z jakékoliv další plochy. Povězme si něco o vzletu s naloženým letadlem ve vyšší nadmořské výšce s vyšší okolní teplotou po předchozí bouřce s vydatným deštěm. Vypadá to tragicky, že? Zatím se bez komentáře podívejme na druhé video, abychom mohli porovnávat. Viděli jste dvě naprosto odlišná videa. První, jak vzlet podle všech standardů vypadat nemá a vypadá hrozivě, a na druhém, jak vzlet vypadat má. Připouštím, že první video vypadá nebezpečně, ač není, a v mnohých horských plochách ve Střední Americe i jinde je takový vzlet standardem, pokud přesně víte co, kdy a jak máte dělat s konkrétním letadlem. Abychom mohli pro pochopení rozebrat celou příčinu takového vzletu z prvního videa a posoudit místní vlivy a také posoudit i možné následky, musíme jako ve škole postupovat v rozboru schematicky, metodicky a postupně. Předně máme danou krátkou dráhu. Je travnatá a má nějakou výšku porostu. Má podélný sklon do kopce, je jednosměrná kvůli překážkám na jejím jednom konci, je ve vyšší nadmořské výšce, vítr fouká z nějakého směru, nejčastěji bočně a mírně zezadu ve směru vzletu, a venku je o dost vyšší teplota. Vlastně je tam pařák, když slunce peče do trávy po přechodu ve včerejší studené fronty s vydatnými srážkami. Popíšeme si, jak asi budou k dané problematice přistupovat různí piloti s různými kvalifikacemi, náletem a zkušenostmi. Běžný průměrný, nevylétaný, rekreační pilot přijde na tuto plochu a už z délky plochy prohlásí, že zde nelze vzlétnout. Prohlásí, že se na to necítí. To je nejjednodušší a nejsprávnější řešení pro rekreačního pilota. Držte se dobrých rozhodnutí. Hloupý rekreační pilot naplněný egem a s minimem pokory a znalostí si nabije kokos a rozštípe letadlo za 2 mega. Do konce života má co platit, tedy pokud bude tak zdráv, aby vůbec mohl pracovat a nějak si užívat života. Pilot zkušenější, vylétanější a daný typ letadla dobře znající si prohlédne letovou příručku, příslušné nomogramy a podle nadmořské výšky a teploty přejde k celkové hmotnosti letounu, aby se pozastavil na hodnotě potřebné délky pro rozjezd a následně odečte hodnotu vzletů do výšky v grafu. Tam jsou výšky překážky odstupňované na 5, 10 a standardních 15 metrů výšky nad zemí. Odkrokuje si dráhu a zjistí povrch a délku trávy a délku plochy využitelné pro vzlet. Podle toho a podle větru posoudí možnosti vzletu. Pokud má dostatečnou rezervu, vzlet provede. Nejspíš se mu vzlet ale ani s rezervou nezdaří. Proč? Neposoudil totiž další aspekty v provozní příručce neuvedené. Komerční, dopravní či pilot s velkými zkušenostmi létající z všemožných ploch si navíc oproti zkušenějším pilotům uvědomí, že v nomogramu vůbec nejsou udané další potřebné parametry, které udávají znečištění dráhy od vydatného předchozího deště. Po výrazném dešti se trny trávy zvýrazní a povrch plochy změkne. V letové příručce se nepracuje také s podélným sklonem dráhy ve směru vzletu, kdy rozjezd letadla do kopce zvyšuje délku pozemní složky vzletu, tedy rozjezdu o koeficient zhruba 1,3, kterým vynásobíme hodnotu v posledním sloupci, kterou jsme dostali při nulové výšce překážky. Opravenou hodnotu koeficientem pak znovu naneseme na stejnou příčnou osu v nulové hodnotě a následně teprve můžeme odečíst skutečnou výšku překážky podél křivek
které stoupají až k výšce překážky 15 metrů. To samé platí u znečištění plochy po dlouhotrvajících deštích, kdy pilot započítá koeficient 1,15. Oba koeficienty se sčítají a oba prodlouží pozemní část vzletu. Když toto vše posoudíte, vzlet podle provozní příručky vychází jen tak a s téměř nulovou rezervou. Další podstatnou hodnotou je koeficient opravy vzdušné části vzletu o hodnotu nárazu větru, pokud máte zadní vítr, který můžete počítat jako 1,1 až 1,25 v neprospěch prodloužení vzdušné části letu. Pak už bezpečný vzlet nevychází. Takový pilot do toho hodí vidle a jde na kafe. Nemá totiž potřebu rozflákat cizí zapůjčené letadlo, ani když předtím očerpal palivo a nechal si jen zbytek paliva plus rezervu na přelet na nejbližší divert, kde následně natankuje na přelet. To je také dobré rozhodnutí vzhledem k jeho vycvičenosti a větším teoretickým znalostem. Pilot a současně stavitel letadel nebo zkušební pilot si oproti komerčnímu nebo dopravnímu nebo velmi zkušenému pilotu uvědomí další věci, které předchozí kategorie pilotů obvykle nevnímají, nebo se o ně nezajímají, nebo s nimi neumí pracovat. A sice, má letoun stejný motor ve stejné konfiguraci, jak bylo uvedeno v provozní příručce letounu? Je vypnutý předehřev karburátorů? Je namontován airbox s vedeným sáním mimo teplý vzduch motorového překrytu? Jaké má letadlo průměr kol? Jsou tam ty 6palcové široké pneumatiky, nebo ty 6palcové úzké pneumatiky, nebo snad 5palcové úzké, které na travnatém povrchu mají vysoký odpor kvůli zapadání mezi jednotlivé drny trávy a boří se do rozmoklé a nasáté půdy. Jaké zvolím na huštění pneumatik? Odfouknu či přihustím kola? Jaká je na letounu zavěšená vrtule? Je to ta originální, uvedená v příručce letounu, nebo jiná? Jaký má průměr a stoupání? Kolik listů má ta vrtule oproti originální? Je určitě nastavená na využití maximálního vzletového výkonu 5800 otáček, nebo je více nahrubená pro cestovní let a neumožní využití plného výkonu? Je to vrtule určená k vlekání kluzáků, nebo běžná komerční na dosahování vyšších rychlostí za letu a tedy podává či přenáší nižší výkon od motoru při vzletu? Je letoun dodatečně vybaven turbulátory pro zvýšení vztlaku? Na jakých plochách na letadle? Na celém rozpětí křídla? Pod výškovkou? Předsměrovkou na stabilizátoru? S jakým odpovídajícím účinkem bude zařízení na zvýšení vztlaku fungovat? Dále si pilot položí otázku, co těžkého může z letadla rychle vyndat a hned jedná. Poníží palivo, vyndá nářadí, druhou sedačku. Takový pilot s takto upraveným letadlem vzlet nejspíš zvládne na pomezí úspěchu bez dostatečné rezervy, pokud všechny aspekty hrají v jeho prospěch. Dá se pro bezpečnost snad udělat víc? Myslíte si, že už ne? Že by byly vyčerpány všechny možnosti, které znáte? Ano, jde to. Jde docílit ještě o řád vyšší bezpečnosti, o které obvykle předchozí skupiny pilotů málo slyšely a obvykle tuší, že by něco takového mohlo být, ale v praxi to neumí a nemají vyzkoušené a zažité. O co jde? O techniky pokročilé pilotáže. Tyto techniky se může naučit každý pilot, stačí jen chtít. Pojďme si o nich něco málo říci. Správně vycvičený pilot po pokračovacím výcviku cítí, jestli mu váznou brzdy, či jsou naprosto volné. Umí si to při pojíždění ověřit a vzlet provede po předchozím ověření a projetí celé dráhy či plochy
kdy zjistí odpor povrchu, který nezávisí jen na výšce porostu a jeho hustotě, ale také na měkkosti hliněného podloží. Proto si přejede celou plochu, nebo pojíždí nejméně v délce předpokládané pozemní fázi vzletu a ani jednou poté už nezabrzdí, aby zachoval volnost brzd pro pozemní část vzletu. Při tomto průjezdu přes celou délku plochy pokročilý pilot sleduje vliv větru a jeho stáčení podél délky plochy, protože u hrany lesa obvykle všude fouká jinak a v jiném směru. Podívá se, kolik ujel metrů na GPS a jak je tady dráha dlouhá. Vycvičený pilot se také zaměří na přicházející a ustávající poryvy, aby se v okamžiku vzletu, tedy ve fázi odpoutání a rozletu, vešel do mezery mezi poryvy zadního větru. Dají se použít i jiné pokročilé techniky. Mezi ně patří vzlet do zatáčky s rozjezdem zády k ose či směru vzletu na stranu reakčního momentu vrtule, který pomůže ředitelnosti letounu tím, si prodloužíte dráhu. Je potřeba mít odpovídající pevné letadlo nebo mít upravený a zasízený podvozek, zvláště tam, kde je plocha měkká. Správně vycvičený Baš pilot umí letadlo ve správný okamžik odtrhnout na patřičné rychlosti. Tu rychlost vycítí a pracuje s vhodným úhlem vysunutím z tlakových klapek a nastavení úhlu náběhu křídla přes výškovku. Tak dokáže letoun udržet nad překážkou i za cenu poklesu rychlosti, třeba i blízko pádové, možná i na maximálních přistávacích klapkách, kde je hodnota pádovky kolem 65 km za hodinu. Pak pilot následně letoun potopí do schovívavého přízemního efektu k dalšímu rozletu v minimální výšce k dosažení rychlosti Vx. Pokročilý pilot stále a podle potřeby v průběhu vzletu pracuje s plným vzletovým výkonem, ale někdy podle počtu překážek a vzdálenosti k nim a rychlosti může výkon vhodně redukovat v přízemním efektu. Pilot pracuje s postupným či náhlým vysouváním či zavíráním tlakových klapek a přízemním efektem k dané či požadované rychlosti. Pokročilý pilot může také v rozjezdu vzlétnout z jednoho kola s křídlem pod vítr. V přízemním efektu letounu se umí kurzově vymezit a využít plně boční složku zadního větru k vytvoření vyššího vztlaku. V přízemním efektu velmi nízko nad zemí může rovněž bočit proti větru a následně začne stoupat proti větru. Pokročilý pilot se nebojí překážek ve směru vzletu, jako je strom, les, hangár a tak podobně, protože se jim umí s využitím tlakových klapek a přízemního efektu bočně, efektivně a s dostatečnou rezervou vyhnout. Pokročilý pilot také umí využít proudění okolo nich k svému prospěchu. Pokročilý a Bush pilot výše uvedené ještě posoudí z hlediska vysazení motoru po vzletu z výšky 15, 30, 50 a 100 metrů. Pokročilý pilot také posoudí možnosti dokluzu ve vzletové konfiguraci do předpolí. Posoudí možnosti dokluzu na okolní plochy a posoudí, jaké tam jsou překážky a stanoví si priority letů, směr vzletu k daným okolnostem. K úplavu a turbulencím od okolních překážek, střihu větrů, vlivu kopce či údolí a popřemýšlí o pohybu různých vzduchových hmot s jejich rozdílnými teplotami a aktivně je využije. Baš pilot umí přitom všem ještě průběžně hrubit vrtuly, nesledujíc žádný přístroj. Děje se tak na poslech a vzhledem k zvyšující se dopředné rychlosti. To vše a mnohem více podrobněji a v souvislostech se v základním výcviku nenaučíte. Nemůžete, protože to zakazuje metodika výcviku a osnova výcviku, současně i s předpisem a vyhláškou. Taky na to nemáte kapacitu. Nakonec podle zákona a vyhlášky teprve až po náletu 100 hodin můžete létat jakékoliv další plochy, které nejsou letištěm ani plochou pro sportovní létající zařízení.
Teprve pilot po důkladném pokračovacím výcviku si bude umět letadlo doupravit, bude vědět přesně proč a jak se s úpravami létá a samozřejmě úpravu letadla musí schválit a musí být provedena pod dozorem schváleného technika Letecké amatérské asociace. Pak takto vyškolený pilot s upraveným letadlem může letat tam, kde jiný ne. Dalo by se o tom všem ještě dlouho povídat, ale to by již bylo přes rozsah tohoto příspěvku. A kdo chce vidět víc, nechť si přečte mé 2 knihy. Pilotní výcvik a Svobodné létání v přírodě aneb příručka českého bushpilota. Obě e-knihy jsou pro české a slovenské piloty zdarma na mém webu Letecká škola Vysočina. Poté zjistíte to, co jste dosud nejspíš nevěděli, nebo ne tak komplexně a tak dopodrobna. Po získání vědomostí a usilovném tréninku můžete umět to, co jiní ne. Přežijete situace, které mohou jiné zahubit. Můžete umět to, co uměli piloti v minulém století mezi oběma světovými válkami a dokázali to využít ke svému přežití. My máme tu výhodu, že po nás díky bohu nikdo nestřílí. Následně může být vaše létání bezpečnější, zodpovědnější a s komplexní znalostí techniky a letadla, ale také předpisů, vyhlášky a zákona. Přeji vám všem hodně úspěchů ve vašem celoživotním vzdělávání v létání a letectví. Doufám, že nyní již tušíte, že to, co na první pohled z pohledu nezúčastněné osoby může vypadat přímo nebezpečně, jako zapadnutí letadla za horizont, může být z pohledu pokročilého bushpilota po pokračovacím výcviku denní rutina. Děkuji vám za pozornost.